Takže ahoj, já jsem Ondra a já vás vítám u začátku videa. Bude to teda číst či nečíst a bude to netradiční, protože já jsem si na duben vymyslel, že před každou knížkou, než si ji vyberu, tak si vylosuju barvu, podle které se teda budu knížku vybírat. Tohle by mě mělo, aspoň teoreticky, pomoct přečíst Ležáky. Což by teoreticky mělo. Na Instagramu jste mohli vidět, jakou barvu jsem si vylosoval. No a tak já vám to ukážu i tady. Byla to takováhle šílená růžová. Ono se to tady úplně neukazuje, protože mám stlumený barvy. Každopádně je to hodně zářivá růžová. Tak teď jsem to přenastavil, takže je to fakt prostě řvavá, růžová. No a podle ní teda si musím vybrat knížku. Hned na poprvý takováhle jobovka. Takže se, jako já jsem se podíval, mám tady teoretický 3 nebo 4 adepty. První je tady Jediné pravé lásky, ale to je taková jako biblitá růžová. Potom je tady Sága, ale tu jsem čet. A pak je tady Červená, bílá a královsky modrá. Ta je hodně růžová, ale zase to taková biblitá růžová. No a potom budu muset asi ohnout trošku pravidla. Je tady Stanice 11. Což teda tato barva odpovídá té barvě vylosovaný, ale samozřejmě ta obálka není úplně jako převládající barva, není růžová, že jo? No ale, čekejte, já udělám kouzlo. Tak, a tady je převládající barva růžová. Já jinak asi nemám nic, co by tomu odpovídalo. Tohle je fakt nejpodobnější. No i záložka má takovou barvu. Takže moje první knížka je Stanice 11. No, je to možná takovej trošku takový podvod malej, ale ta barva je fakt, ta barva je opravdu hodně specifická a já nic takového nemám. No, takže Stanice 11. Takže první knížka, nebo první barva, byla růžová. Jo, takhle, ta knížka moc růžově nevypadá, mimochodem teda Stanice 11, ale, jo, chápeme se, růžová knížka. A tohle byl úlovek z levných knih a já jsem se té knížce od té doby, co jsem si ji pořídil, někdy v loni, asi tak v únoru, nebo možná v lednu, no a vzhledem k tomu, že ta knížka pojednává o tom, že 99% světové populace zdecimuje pandemie chřipky, jsem se té knížce jako podvědomě bránil, že ji číst nechci, protože, no víme proč. A barevné čtení mi prostě ji přisoudilo, protože co si budem, já jakoby takhle růžových, nebo jak mě Lenka už opravila, magentových knížek nemám. Takže tohle byla prakticky jediná volba. Takže prostě knížku, který jsem se jako záměrně celý rok vyhejbal, tak hned na poprvý prostě padla volba na ní. Takže mělo by to být post-apo. Toto jako je, každopádně ten můj strach, že to bude nějaký jako drsný post-apo, se tady úplně nenaplnil. Já bych to označil za takový jako bezzubý post-apo. Jo? Post-apo tam je, ale tak jako hezky jako takový. No, jako asi bych to označil, že to je jako post-apo pro dívky, možná. Prostě není to drsný post-apo. Pokud opravdu čekáte nějaký drsný survivor, mutanty a bůh ví co dalšího, to tam prostě není. Ani jako ten survivor tam úplně jako není nějaký fakt drsnej. No, takže ten můj strach, který jsem jakoby z toho měl, třeba jak se bude ta pandemie šířit, tak to tam úplně tak hrozný není.
Takže pokud třeba je tady mezi váma někdo, kdo se tomu vyhýbá ze stejného důvodu, tak nemusíte. Je tam teda ukázaný to, co se opravdu stane, když teda 99% populace zemře, co se vlastně s těma zbylejma lidma začne dít a jak ta společnost bude nebo nebude fungovat. Já teda musím upřímně říct, že mě ta knížka úplně nebavila. Ta knížka vlastně pojednává o, já už zase nevím, jak se jmenuje, protože teď už je to fakt měsíc, co jsem to četl. Kirsten. Takže začínáme ještě v době, kdy je všechno úplně v pořádku. Je tam představení krále Líra, kde zemře na infarkt, tuším, jeden herec a vlastně Kirsten jako malá tomu přihlíží. Potom je teda skok o několik let do budoucnosti, kdy vlastně oni potom začínají počítat nový letopočet, jakoby po tom vymření, prostě myslím, že to je 20 let potom se ten odehrává ten hlavní děj. A my vlastně sledujeme teda Kirsten, která se přidala k takovým, řekněme, kočovným hercům, který tak jako postupně objíždějí takový jako nově vytvořený usedlosti a hrajou jim teda buď to nějakou hudbu nebo Shakespeareovský hry, který znají vlastně z té doby předtím. A sledujeme teda, jak ta společnost se snaží nějakým způsobem udržet, plus teda jsou tam nějaký jakoby flashbacky do minulosti. No, jako mě to upřímně moc nebavilo. Bylo tam jako spousta, na mě spousta, jakoby z těch Shakespeareovských her a já jako obecně nejsem člověk, který úplně miluje divadlo. Jako přiznávám to, fakt to nemusím. A tohle teda pro mě fakt jako úplně nebylo, protože na mě tam toho bylo hodně. Jako to jako říkám úplně na rovinu. Prostě tak nějak jako ty flashbacky by měly nějakým způsobem odhalovat třeba motivaci těch postav a prohlubovat ty charaktery, což jako asi se dá říct, že jo. Každopádně mně prostě přišlo, že to tříští ten děj, který jakoby v tom roce 20 po té epidemii mi přišel aspoň trošku zajímavý, tak to skáče do té minulosti, která mě jako úplně fakt nebavila. A zpomaluje to teda ten děj, jo? Jakože ten děj nějakým způsobem jde, pak bum, konec, skočíme do minulosti, tam se teda hrabeme v nějakým, řekněme, podhoubí těch postav. A za mě, já bych byl asi radši, kdyby to mělo jednu dějovou linii, která bude víc svižná, jako ta knížka je tenoučka, když se na to kouknete, ale i tak jsem se při tom čtení, musím říct, docela nudil. A jako doporučoval bych to asi spíš ženám a holkám tohle. Jako ona i ta barva k tomu tak jako možná svádí. Každopádně prostě není to jako post a po úplně takový to, co od něj čekáte. Za mě 3 hvězdičky z 5. Jako není to úplně špatný, ale wow to nebylo a na zadek jsem si z toho neset. Tak já jsem tady s druhým výběrem, kdy musím vybrat knížku podle barvy. Padla takováhle zelená. No a jako bylo by tady pár věcí, co by šly. Například tahle zelená by přesně odpovídala. Ovšem, pátý díl ze série. Takže jako to nebudu číst, že jo. Pak teoreticky přimouřenýma očima by šla tahle. Jako nebudeme to brát úplně doslova, že to musí být stejný odstín, protože ten nemám. A nebo je přečtená, jako třeba tahle. Spící obři, ty by odpovídala, ty jsem čet, takže smůla. No takže vezmem asi, bych to viděl, Manželovo tajemství je zelený, tak nějak, je to převažující barva. A tak se pustím do Manželova tajemství od Lian Moriarty. Já si myslím, že by to jako šlo. No, je to převažující barva. Tak co by ne, no. Tak potom následovalo další losování a padla zelená barva. A já jsem si vybral
Manželovo tajemství od Lien Moriarty. Já jsem od Lien zatím četl jenom Sedmilhářky, ty byly skvělý, ty se mi moc líbil, líbil se mi i seriál, první série, druhá už tak úplně ne, ale to bylo skvělý, no a tak jsem jako si říkal, že teda když napsala takhle skvělý Sedmilhářky, tak že by to mohlo být dobrý. Ten děj, musím říct, že je hodně takovej jako zamotaný a vlastně a nemůžu úplně říct, že vlastně na začátku je to zamotaný a pak se to rozmotává, ono se to tak jako, ono to je zamotaný, pak se to ještě víc zamotává, občas se to trošku jako rozmotá, abyste něco pochopili, ale furt se to nějakým způsobem jakoby mele dohromady. Jsou tam teda tři dějové linie, který se nějakým způsobem na začátku jsou jakoby oddělení a postupně se do sebe nějakým způsobem zamotávají víc a víc. Máme tam teda příběh Tess, pak je tam, teď já upřímně nevím, já jsem fakt nebyl jistý, jak to jméno mám číst, jo. Je tam, je psaná jako Cecílie, takže jestli to je, no nevím. A Rachel. Rachel, ten, ta její dějová linka, ta mě fakt nebavila. Ta byla, jako ta hodně zpomalovala ten děj. To bylo takový, ona jakoby je vdova, má tam něco z minulosti, něco, co se jí stalo, tím jí to jako ovlivňuje do přítomnosti. A je to takový, jakože, no, to mě úplně nebavilo. Ten příběh Tess, ten byl docela zajímavý. Nebo jako z těch všech byl rozhodně nejzajímavější. Co musím říct, celá ta knížka plyne hodně pozvolně. Je to opravdu takový jako pomalý, pozvolný. Je to teda určitě čtení pro ženy, to je absolutně jasný. Je to takovej ten, já ani nechci říct jako thriller, protože to není. Je to takový jako rodinný a sousedský drama, řekněme. To bych tak asi jako... A já jsem prostě čekal, kdy tam bude nějaký ten zvrat, který mi vyrazí dech, spadne mi čelist a budu tady sbírat prostě si bradu z podlahy. No a on se nedostavil, jako on tam nějaký zvrat je, ale ten zvrat mě jako úplně, nevím, nějak na mě nezapůsobil. Asi tím, jak jsem byl jako znuděný tím dějem, tak to na mě tak jako úplně nezafungovalo. Prostě jako překvapivý to asi je, ale jako že bych z toho byl jako paf, to ne, prostě jsem říkal, no tak jo, no. A co? A já jsem jako čekal totiž hlavně, že potom odhalení se to nějak, ne, pak to jede furt zase stejně. Prostě ta gradace toho děje tam za mě nebyla. Jo, furt to tak jako jede, pomalu, jo, prostě drama, no. Sousedi a rodina a takový jako, ale negraduje to do ničeho jako velkýho za mě teda. Takže já bych asi ocenil, kdyby to mělo fakt nějakou gradaci do nějakého finále, aby se to nějakým způsobem jako stupňovalo a tady se to bohužel jakoby nedělo. Což je škoda, protože jako tyhle ty rodinný sousedský dramata, nebudeme tomu říkat thriller, tak když jsou dobře napsaný, tak je to dobrý. Jako Sedmilhářky taky můžeme označit za něco takového a tam mi jako přišlo, že to přesně gradovalo k tomu finále, ale tady se to nějak nedostavilo, no nevím. Takže Manželovo tajemství dostalo taky 3 hvězdičky, protože jako špatný to není. Já nemůžu, že to je jako špatně napsaný, nebo ale je to pomalý a negraduje to, no, nevím, jak to jinak říct. A teda rozhodně je to pro ženy, jako o tom žádná. A jenom teda, co jsem neřekl, u stanice 11, okay, sem vrátím, stanice 11, vzhledem k tomu, že dostala 3 hvězdičky, tak jde z knihovny pryč, protože nesplňuje podmínku 4 a víc, takže nemá nárok u mě zůstat a teda tak se loučí, takže čau stanice. A Manželovo tajemství dostalo taky 3 hvězdičky a taky by mělo jít, ale bacha, dostává výjimku, protože já mám všechny knížky od Lien. Jo, tak jsme se u toho, že jo, Ondra nakupuje jak zběsilej, no, tak tady jsem nakupoval postupně, v nějakých slevách jsem si je nazbíral. A Sedmilhářky jsou skvělý. Tohle zas tak skvělý není, ale vzhledem k tomu, že ty další jsem ještě nečet, tak si tuhle tu zatím nechám, protože kdyby ty všechny ostatní byly skvělý, tak já chci potom mít jako
kompletní ty knížky. Ale když dobrý nebudou, tak se rozloučí později. Takže dostává takovej dočasný pardon z vykopnutí z knihovny. Takže uvidíme. Jo, a to jsme u toho, přesně jak jsem říkal, barevné čtení vám dokonale vyčistí knihovnu. Jako fakt. Tak ahoj, já jsem tady s třetí barvou. Dneska jsem dočetl druhou knížku, takže teď je na čase tady. No, prostě taková oranžová tmavě. Takže je potřeba si nějakou knížku vybrat podle toho. Tak se kouknem. Pátá oběť, ta je spíš žlutá. Tady je zavřená truhla, ta by teoreticky mohla být, ale není to úplně ten první díl. Tak, pak tady máme tuhle, nebo tuhle, ta by teoreticky mohla, ale zase, není to první díl, no. Žhavý hrob, ten by šel, myslím si, že i Silo by šlo, že tam je oranžová. Potom je tady Ghostwriter, ten je taky oranžový. A nebo je tady zeměpisná šířka 0. A ta je, tak jako takhle byste řekli, že moc oranžová není, ale hele, jo, bacha. A navíc pod tou přebálkou je taky úplně oranžová. Takže jako ta by šla určitě. No a teď se musím jenom rozhodnout, co to bude. Mě docela zaujala ta Irsa, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to první díl z té série. Tady vidíte, že to nemám připravený dopředu. Tak, Žhavý hrob je třetí, takže ne, ta to nebude. No dobře, takže řekněme, že se to rozhoduje tady. A rozhoduje se to mezi Ghostwriterem a mezi zeměpisnou šířkou 0. Já si myslím, že se vezmu, že to vyhraje ta už tady leží docela dlouho. Je dokonce v poličce, jakože si chci přečíst přednostně a je tady dlouho. Úplně není moc tlustá, takže já si myslím, že to zkusíme. Navíc já tady doufám, že to bude docela jako rychlá knížka, že se to bude číst rychle. Tak, potom následovala taková divná barva, která úplně na poprvé vypadala jako oranžová, pak zase potom to zase vypadalo jako hnědá, protože záleželo, jestli se na to koukáte jakoby přes video na snímanou obrazovku mobilu, anebo jestli to je ten přímý screen, takže no, takže tady máme hnědou, tady máme oranžový text, když to sundáme, je to oranžový, takže splňovalo to prostě obě varianty ty divné barvy. Je to teda zeměpisná šířka 0, což je Survivor asi. Bych to tak jako nazval a vypráví to teda o skupině ochránců přírody, která na Borneu, tuším, a by měli řešit, nebo chtějí prostě nějakým způsobem se snažit zastavit stavbu přehrady, pokud se to pamatuju správně, a vezmou si na to vzducholoď, že se jako poletějí tak jako nejdřív podívat nad moře, aby jako ten hlavní sponzor těch ochráncovi předved, jakou úžasnou vzducholoď tím opatřil, nejmodernější. No a jakože máme teda skupinku více či méně zaujatých ochránců přírody, nebo minimálně lidí, kterých se k ním z nějakého důvodu přidali. A protože se následně blíží bouře a ta vzducholoď samozřejmě v bouři úplně lítat nemůže, tak se nějakým prostě nějakou souhrou náhod nebo špatných rozhodnutí prostě ocitnou. Takže ztroskotaj u vlastně opuštěného ostrova. Tímhle tím teda začíná boj o přežití, kdy teda oni mají nějaký zásoby z té vzducholodě,
jsou úplně vlastně vržený teda do centra toho, co vlastně chtěli původně chránit. A začíná teda boj o přežití, protože veškerá technika, která by jim nějakým způsobem mohla pomoct, ať už nahlásit polohu nebo jakkoliv prostě něco, tak je zničená. Takže oni jsou fakt odkázaní sami na sebe, na nějaký skromný zásoby, mají možná pár nějakých léků, můžou si strhnout ten, teď nevím, jak to jako říct, ten kryt tý vzducholodě a použít to třeba jako na přístřešek, ale to je tak všechno. Nic moc jako jim to nepomůže. A teď teda jako začíná ten boj o přežití. Oni samozřejmě počítají s tím, že se rozjede nějaký pátrání a spolíhají, že dřív nebo později teda by někoho mohlo napadnout je hledat na tom místě, kde oni skončili. A začíná teda boj o přežití, který ale možná nebude tak úplně jako ten nejhorší nepřítel, nebude příroda s jejíma predátorama a živlama, ale možná to bude úplně nejhorší přežít mezi sebou, protože je tam přesně takový to tvrdý jádro těch ochránců přírody, který jsou opravdu až militantní a mají problém prakticky i s tím, kdy si někdo chce ulovit rybu, protože chce přežít a jíst, tak tam potom máte lidi, kteří jako zase to jako ochrana přírody ano, ale když si chci zachránit život, tak jako zase nebudeme jako chránit ryby na úkor toho, že umřeme hlady. Takže tohleto je docela zajímavý střet těch názorů, těch lidí, kteří na tom ostrově jsou. A samozřejmě se to potom stupňuje. A je to jako docela zajímavá vlastně sonda do pohledu militantních veganů a jako lidí, co zase tak militantní vegani nejsou. A vlastně ta základní otázka, kterou ta knížka nastoluje, je jako co jste ochotní udělat pro to, abyste přežili. A budete schopní žít se svým svědomím, když přežijete, tak jestli prostě budete schopni žít dál s tím, co všechno jste udělali, abyste přežili. To si myslím, že jako úplně ta základní, nebo ty základní dvě otázky, které ta knížka pokládá, a je to docela zajímavý. Mně se ta knížka, musím říct, že se mi líbila, ten děj měl docela spát, bylo to napínavý. Hlavní hrdinka, já už zase nevím, jak se jmenuje, že jo? Candy, což je teda, to je spíš jak hrdinka z filmu pro dospělý. Tak, jako je docela sympatická, někdy to její rozhodnutí nedává úplně smysl, na druhou stranu prostě kdyby nás vrhli na opuštěný ostrov, tak si myslím, že naše rozhodnutí nebudou dávat vůbec žádný smysl, takže jako tohle to asi hodnotit úplně nemůžu. Já jako úplně nechci říkat, protože to, co mi na tom nesedělo úplně, je já nevím, jak to říct, abych jako nic neřekl, to je hrozně těžký. Každopádně ta knížka je vyprávěná z toho pohledu, kdy vlastně pluje jakoby luxusní loď, oni vylovějí tu Candy a potom se ten příběh začne jakoby vyprávět. Takže vy vlastně víte od začátku, že Candy přežila. A teď je jako otázka, je to dobře, je to špatně, protože na druhou stranu to svým způsobem umírá napětí na tom, kdo přežije. Že jo, jako čekáte, nebo normálně byste čekali, kdo bude žít a kdo ne. A pak je tam teda taková určitá milostná linka a tam si, musím říct, že do dneška nejsem jistý, jestli to tam jako sedělo nebo nesedělo. Nejsem si úplně jistý, možná by mi tam seděla s jiným koncem. Víc k tomu asi neřeknu. Knížka za mě dostala 4 hvězdičky a jako určitě jo, jako v tom žánru těch Survivorů si myslím, že je to asi zatím to nejlepší, co jsem čet. Takže za mě určitě jo, pokud ji někde seženete. Ona se jako normálně sehnat nedá. Já ji mám, nevím, z trhu knih někde z bazaru, takže prostě normálně už ji nekoupíte, ale v bazarech ještě jo. Tak. A další knížku tady nemám, protože jsem ji poslouchal v rámci klubu na Audiotéce. A tam je to takový jako složitý, protože
Jedna verze té obálky je zelená, jedna je hnědá, takže prostě bereme to tak, že jsem si ji přiřadil k nějaký barvě. A je to pes baskervilský od Artura Conana Doyla, takže Sherlock Holmes. Co k tomu říct, jako asi je to celkem profláknutý. Já jsem teda poslouchal jako audio, mně se to docela líbilo, je to teda hrozně krátký, mělo to asi 2 hodinky. Ta atmosféra těch močálů, blat a k tomu teda přízračný pes, to se mi jako líbilo, bylo to svižný, rychlý, dobrý, jako líbilo se mi to. Dostal taky 4 hvězdičky a jako určitě můžu doporučit. Co ale bych se tady zastavil, musím říct, že teď na konci dubna už jsem neprodloužil členství v klubu audiotéky, protože vlastně musím říct, že tohle to byla jediná knížka, kterou jsem z toho dubnového výběru jako chtěl poslouchat, protože buď tam byly ty, co už jsem poslouchal, co mě zajímaly, anebo mě tam nic jako dalšího nezaujalo. Takže vzhledem jako k tomu omezenému výběru jsem s tím skončil, protože mě to pak už nezaujalo. Tak a jsem tady zase před knihovnou a hledám. A tentokrát hledáme takovouhle modrou. Tady se úžasně nabízí tahleta. Ta je prostě úplně přesná. Jo, ale 6. díl ze 6. Tak to ne, že jo. Pak teoreticky by šel kruh, ale tam jsem se ještě nedopracoval přes mráz. Taky tomu odpovídá tady ten text, ale ten taky není úplně první díl. Tak teoreticky vyšel tady smrtící útes. Myslím si, že i 7 dní spolu by odpovídalo. Turnus by taky šel. To je tak všechno. Ale já jsem se rozhodl, že prostě zase půjdu trošku jako cestou prostě, že modrá je dobrá, úplně na odstínu, zase tak nebudeme bazírovat. Takže knížka, kterou jsem vybral, je Z lásky k vám. Na tuhle se chystám hodně dlouho, nebo od té doby, co jí mám doma, a teď mi to jako tak jako k tomu prostě svádí. Je modrá, že jo, takže proto, no tak hurá. Tak, potom jsem vylosoval další barvu a to byla modrá. A modrou knížku, což byla Z lásky k vám, já tady dám obálku, to byla knížka, která se normálně nedá nikde sehnat. Já jsem ji scháněl jako horko těžko, nakonec jsem ji koupil někde v antikvariátu. No a vzhledem k tomu, že už tady není, tak vám možná napoví něco. Já jsem se na ní fakt těšil, protože slibovala jako něco, jako když řeknu, že mi to zaujalo, tak budu znít jako, nevím, prase asi. A každopádně knížka vypráví o domácím násilí a to domácí násilí je jako dost drsný. Je to o, já už se nevím, jak se jmenuje, já mám na ty jména fakt si nepamatuju. A je vzhledem k tomu, že tady tu knížku nemám, tak je to docela průšvih, jako. Co si budeme, Catherine, tak. Catherine má manžela, který pracuje jako ředitel soukromé školy, mají 2 děti a žijou v rámci toho areálu té školy. A Catherine je známá tím, že je jako úžasná hospodyňka a každý ráno vlastně pere povlečení. A ty děti si z ní dělají srandu a říkají paní Postelová. Protože si jako myslejí, že mají teda tak náruživý sexuální život, že ona každý ráno musí to povlečení vyprat. Pravda je ale taková, že její manžel je psychopatický magor a vlastně na ní praktikuje domácí násilí asi toho nejhoršího kalibru, co si jako lze představit. Je to jak fyzický, tak psychický domácí násilí a funguje to teda tak, že on jí za její prohřešky, který teda podle jeho nějakých zvrhlejch měřítek ona za ten den má, tak jí udělí body a potom jí pořeže. A pak jí teda ještě udělá nějaké další věci. Což zní strašně jako mě prostě zajímalo docela tato část. Ne samozřejmě tohle, to mě jako zase tak úplně nezajímalo, ale mě zajímalo to, jak se ona do toho dostane a proč v tom zůstává. Ta knížka... Já teď zase nevím, co vám můžu jako říct, aby to nebyl úplně jako to.
Kdyby se slyšeli divný zvuky, tak to nechápe pes. Jo, tak ku podivu to v anotaci je. Takže knížka začíná tím, že když teda probíhá zase takovýhle příprava na ten trest, tak ona už si to nenechá líbit a ona toho manžela zabije. Takže začínáme v době, kdy teda ona už to jako nevydržela, toho manžela zabila a potom samozřejmě teda následuje jakoby soud, ona jde do vězení a nějakým způsobem se řeší i ten vztah s těma dvěma dětma, který vlastně do té doby nic nevěděli a mysleli si, že jejich mamka je jenom nudná hospodyňka. Jakože je to zajímavý, že to jde takhle jako retrospektivně, to jako jo, ale za mě teda jako ten vztah jako takovej, nebo to, co tam probíhalo, co k tomu vedlo a proč ona tam zůstávala, je rozhodně jako minimální část té knížky. Většina té knížky se soustředí na to, jak ona se snaží jakoby nějakým způsobem z toho dostat. To znamená, jak funguje v tom vězení, jak funguje po propuštění z vězení a jakým způsobem se snaží znova slepit ten vztah s těma dětma. Což jako vzhledem k tomu, že ona tohleto týrání, myslím, že vydržela 16 let, tak ta velikost nebo ta šíře toho příběhu, kdy teda ona opravdu 16 let trpěla takovýmhle způsobem, tak tam za mě nebyla dostatečně rozpracovaná, což mě trošku mrzelo. A jako zase, můžeme se bavit o tom, že to je spíš čtení pro ženy, že to je spíš zaměřený na to, jak se z tohodle jakoby dostat, než jak do toho ta žena spadne a proč v tom jakoby zůstává. Jakoby já, když jsem čet nějaký jiný knížky o domácím násilí, tak tam z toho jako bylo tak, že vlastně to domácí násilí neprobíhá jakoby konstantně, ale je to jakože na nějaký bázi, že je tam jako chvíle, řekněme, kdy to vypadá jako normální vztah v uvozovkách a pak nějakým způsobem to přijde, že řekněme metoda cukru a biče, pokud to mám takhle nějak jako zjednodušit, nevím. Je to můj prostě laický pohled, tak to prosím vás tak berte. Každopádně tohleto, tato forma domácího násilí, tady prostě žádný cukr nebyl, tady prostě byl neustálý strach, neustálý jako docela šílený domácí násilí a ona v tom byla 16 let a mě prostě strašně zajímalo, jako proč, protože ona vlastně přerušila veškerý kontakty s rodinou, s přáteli, prostě ona byla úplně prakticky sama, měla prakticky všechno zakázaný a ještě on jí dělal tyhle ty věci. A jako ano, ona tam zmiňuje, že to je kvůli tomu, aby uchránila děti, ale prostě mě nějak jako prostě pořád nesedělo to, že jako v momentě, kdy teda ona podstupuje takovýhle šílený týrání a mučení, tak má spoustu důkazů na to, který by podle mě měli nějakým způsobem aspoň jako dokázat to, co ona říká. Jako chápal bych, kdyby tam probíhalo jenom jako třeba psychický domácí násilí, který se jako je hrozně těžký dokázat, protože na to nejsou fyzické důkazy, tak tady jsou. Ale jako dobře, protože ten a ta knížka měla jakoby dodat jiný poselství určitě. Takže za mě to jako úplně nefungovalo, protože jako Kate nebo Catherine mi totiž jako vlastně nebyla úplně sympatická. Je jako hrozný, co se jí tam dělo a tím jí jako litujete, ale jako postavu si jí neoblíbíte úplně, nebo aspoň já ne. Takže a tím, že jsem jako úplně nevěřil tomu, že by tohle prostě dobrovolně podstupovala 16 let, protože mi to přišlo jako až moc extrémní, tak se mi to nečetlo úplně dobře. Plus teda, bohužel to tady nemůžu ukázat, ale font použitý v té knížce je strašně malej a hodně špatně se mi to četlo. To teda musím říct, že jako za dlouhou dobu tohle bylo opravdu hodně malej font a nečetlo se to vůbec dobře. Za mě teda knížka dostala 3 hvězdičky a už je u nové majitelky. Protože když tady byla Dana, tak říkala, že se jí knížka líbila a že se mně se líbit nebude, tak ať jí klidně pošlu k ní. Takže jsem jí poslal k Daně.
Já jsem dneska vylosoval novou barvu, nebo spíš trio barev. A ještě jsem se nevybral, ale teď jak tady sedím u pracovního stolu a tady to, co vidíte, tak tohle jsou moje přečtení zaruby. Je to docela smutný, zatím jich moc není. Každopádně to, co je zatím, jsou dubnový nákupy, ten nepoměr je šílený, já vím. No každopádně já jsem vylosoval černou, červenou a modrou. No a jak tady na tu haldu čumím, tak na mě tam svítí ta červená unesená. Takže, já se to tady zkusím odložit na tiskárnu, aby to nespadlo. Jako, prostě ty červený je tam dost, abych to považoval za červenou. Takže já si myslím, že moje další je jasná. Ta přišla nedávno, ale prostě tak na mě tady jako tak hezky svítila. No, takže si vezmu unesenou. A to mělo být jako strhující kriminální thriller, konečně, já potřebuji konečně v dubnu nějakou opravdu, jako, no, zatím se mi moc nevedlo, musím říct, s barevným čtením, že bych jako, prostě potřebuji fakt něco, nějakou bombu, takže doufám, že tohle bomba bude. Zatím, co jsem o ní slyšel a viděl, tak všechno nasvědčuje tomu, že to bomba fakt bude. No a musím říct, že jako bylo to docela náročné, protože v tuto dobu už jsem měl za sebou jakoby tři ne úplně dobrý knížky a měl jsem jako strašnou potřebu, aby už konečně přišla nějaká jako pecka, protože jako ono, když delší dobu nečtete jako něco, co je fakt skvělý, tak vás to čtení zas tak úplně nebaví. No, v tuhle chvíli já jsem se rozhodl, že zkusím vyměnit aplikaci, tuším, a vylosoval jsem tři barvy najednou, aby mi to dalo jako větší volnost v tom, co si jako vyberu, což pro mě bylo v tuhle chvíli docela důležitý, protože já jsem opravdu potřeboval šáhnout po něčem, o čem jsem byl přesvědčený, že to bude dobrý. No, a shodou okolností teda mně se v dubnu povedlo navázat moji jako první stabilní spolupráci s nakladatelstvím Kato, za což jim teda ještě jednou moc děkuju, protože já čtu hlavně thrillery, Kato vydává thrillery, jakože krimi, thrillery, psychotrillery, prostě všechno tohleto, takže mi to přijde jako dokonalý spojení. A dostal jsem balíček. No a protože já mám vedle pracovního stolu ještě stůl a tam mám jako hromady knížek s novejma knížkama, které čekají na natáčení. A tak když jsem pracoval, tak jsem tam pořád na mě svítila a pak když jsem vylosoval tu barvu, jsem řekl, no tak musíš, protože jsem od ní čekal fakt pecku. Takže přišla unesená. Vylosoval jsem červenou, jako červená tu je, tady je červená a myslím si, že když to ještě slíkneme, tak je tam zase červená. Takže prostě červený je tady až dost. Ta obálka je prostě skvělá, ten pavouk z toho jako krásně vystupuje. No, fuj. A o čem to je? Je to teda první případ Lizzie Gardnerové, což nám značí, že to je začátek série. Příběh je teda o tom, kdy Lizzie v 17 letech je unesená sériovým vrahem, který už má za sebou nějaký předešlý oběti a jí jediný se mu povede utíct. To znamená, ona je ta jediná přeživší s tím rozdílem, že jeho ale nikdy nechytějí. To znamená, ona není taková ta typická poslední dívka, která přežije ten masakr, zabije toho zabijáka a potom by se mohla zařadit do klubu poslední dívka. Tady teda ona, jí se povede nějakým způsobem utíct, přežije to, ale jeho nechytí, protože ona z nějakých důvodů, které jsou tam potom později vysvětlený, nebyla schopná říct, odkud přesně utekla. A nebyla schopná ho ani popsat. Vrahovi se přezdívalo Sklípkan, proto tady ten pavouk, protože on určitým způsobem do mučení těch obětí zakomponovává pavouky a další hmyz. Potom děj teda skáče o 14 let do budoucnosti, kdy teda Lizzie vlastně 14 let žije prakticky v neustálém strachu z toho, že Sklípkan se pro ní může kdykoliv vrátit a pomstit se za to, že teda ona mu utekla. A
vlastně po těch 14 letech se opravdu stane to, z čeho ona se bojí, a to, že ten sklípkan se vrátil. Ne teda přímo pro ní, každopádně něco se stane, začíná vyšetřování a vlastně při tom vyšetřování vyjde najevo, že tam sklípkan nechal vzkaz pro Lizzie. Protože shodou okolností teda hlavní nebo agent FBI, co to vyšetřuje, je vlastně někdo, kdo Lizzie z minulosti zná, nechci úplně říkat, kdo to přesně je a na ten vztah, tak prostě jí do toho vyšetřování nějakým způsobem zahrne. Ona, Lizzie, v současnosti pracuje jako soukromá vyšetřovatelka, má i zbraň, objíždí i univerzity, kde teda pořádá kurzy zadarmo, kde ukazuje nějaký příklady sebeobrany, jak se nenechat uníst na ulici, jak udělat co největší bordel, aby si vás někdo všiml, že se děje něco špatného a tak. To znamená, ona opravdu se s tím snaží vypořádat, ale prostě pořád má noční můry, pořád to v sobě řeší a těch 14 let prostě nebyla schopná to nějakým způsobem vyřešit. A jako je jasný, že hlavní ten důvod je to, že on je vlastně pořád na svobodě. Ten sklípkan, nebo ten vrah, musím říct, že je docela jako celou dobu, je to prostě takovej ten, jako, který je napřed, před těma vyšetřovatelema, je to takovej ten, jako pomalu až, nechci říct jako na člověk, ale prostě má před nima náskok a vypadá to, jako, že oni se pořád motají v kruhu. Ta knížka se fakt nedala odložit. Tohle to bylo skvěle napínavý, skvěle napsaný. Lizzie je sympatická hlavní hrdinka, což je podle mě pro takovýhle série strašně důležitý, vlastně se s ní nějakým způsobem můžete ztotožnit. Navíc ten případ se jí vlastně jako přímo dotýká. Takže ona jakoby jenom nevyšetřuje, ale ona je přímo ve středu dění toho případu a tím, že vyšetřuje, tak zároveň se snaží pomoct sama sobě, což je úplně skvělý. Já jsem jí přečet za 2 dny a nemohl jsem jí fakt odložit. A to, jak jsem říkal u Liane Moriarty, že to negraduje, tak tady to graduje do fakt napínavého finále. A jako prostě první díl z nový série úplně super, takže 5 z 5 a skvělý. A ještě jednou teda děkuju Kato za tuhle knížku, fakt byla skvělá. Tak ahoj, já jsem tady s dalším vstupem, kdy já jsem na začátku tohohle týdne vylosoval 3 barvy, černou, červenou a modrou. A protože jsem, dneska je středa, jo, no, jo, to mám zmatek. Tak vlastně červenou knížku mám dočtenou. No a tak jsem si říkal, že jako, protože to bylo fakt jako rychlý, takže si dám ještě černou. Tak tady stojím, možná jste si všimli, že je tady víc knížek, jako nenakoupil jsem skokově, jako já nakupuju jako blázen, ale zase ne tak moc. Já jsem vlastně, když tady byla Dana na návštěvě, tak já jsem tak jako naznačil nějaký nápad a hned to bylo realizovaný. Já mám teď knihovnu řazenou podle nakladatelství, takže tady vlastně jsou nepřečtené knížky, které vlastně v té jakoby lajně, v té vodorovné prostě pokračují přečtenýma do té druhé části, takže jenom tak. Ten systém už se za chvíli zhroutí, protože třeba tady na začátku je domino v těch prvních dvou, ovšem, no, udělal jsem velký nákup teďkon domina, protože jsem si doplňoval sérii a no. Takže systém skvělý, ale nevím, jak dlouho vydrží. No každopádně, proč jsem tady? Já jsem si říkal, že by bylo dobrý najít jako černo-červenou knížku. Takže, teoreticky, bez milosti, nebo dokonalý zabiják by klidně šel, nebo tady je noční pták, ten je, myslím, že první, takže i ten by šel. Myslím si, že krvavé květy taky. A co tady máme dál? Dítě ohně. To zatím u mě asi vede, jakože co bych si chtěl přečíst. A pak si myslím, že by šla tady i ta Agáta, oznamuje se vražda. Ta je černá s červeným akcentem. Ta by šla úplně v pohodě. A co tady máme dál?
No, jako vyloženě černo-červenou. Tamhle třeba útočiště, a to jsem čet. No a já si myslím, že jako tady ještě 7 smrtí by šlo. I když tam je zase ještě žlutá, ale jako černá je, že dominantní barva. Ale já si myslím, že mám jako největší chuť tady na dítě ohně. Prostě hřbet je černý. No. No, takže, protože když jsem vylosoval ty tři barvy, tak tam byla modrá, černá a červená. No a já jsem pořád tak jako kňoural, že bych chtěl tu černou, tak když jsem z nich už přetl tu červenou, tak jsem si řekl, že šáhnu po něčem, co je černý. V tomto případě je to dokonce černo-červeno-modrý, jo. Takže hřbet je černo-červený a ta obálka prostě modrá, no prostě ty tři barvy se tam nějakým způsobem vyskytují. Je to teda dítě ohně. Tohleto je označovaný jako thriller, měla by to být duchařina. Duchařiny jsou vlastně jediný druh knížek, u kterých já se bojím. Jo, je to vtipný, je to samý s hororama. Jo, jako když jsou duchové, jako třeba v Zajetí démonů a tak dále, tak u toho se bojím. U hororu, kde nic takového není, tak tam se nebojím. Vůbec to, jako jo, no, je to tak. Každopádně, i když nebudete číst anotaci, jakože já jsem ji samozřejmě nečet, tak hned záhy vám bude celkem jasný, o co tady jde. Protože je to takový ten, nevím, standardní prostě verze thrilleru nebo příběhu, kdy prostě je to jako standardní kostra toho příběhu, tak bych to asi řekl. Takže máme tady staršího, velmi bohatého, ale stále hezkého vdovce se synem. A k tomu si přidáme jeho novou krásnou mladou ženu. A samozřejmě, že ten vdovec nebydlí v nějakém super loftu v centru Londýna, ale bydlí v zchátralém, opuštěném a vlastně na samotě stojícím starým rodinným sídle. Jo, tak. Já si myslím, že když už vám řeknu jenom tohleto, tak je vám prostě jasný, co se bude dít. Je to prostě fakt standardní verze. Přidáme k tomu, že manžel ale v Londýně pracuje, takže od pondělí do pátku on je v tom nějakým hezkým bytě v Londýně, ovšem ta nová manželka je v tom creepy sídle někde na anglickém venkově, kde okolo prostě jsou lesy, starý cínový doly, pobřeží s rozeklanýma útesama a je matka jejího nového manžela se začínajícím Alzheimerem, divná kočka a dítě teda z prvního manželství. No, jakože já si myslím, že je celkem jasný, že podivné události na sebe nenechají dlouho čekat. A tohleto téma nebo tenhle ten příběh je prostě fakt jako vyzkoušenej stovkama knih a stovkama filmů, kde něco podobného prostě už bylo. A já nevím. Já musím říct, že mi to od začátku celkem nudilo. Hlavní postava, já už se nevím, jak se jmenuje, že to je prostě. Nevím. Tak zkusíme databázi, jestli mi databáze tady jako v tom pomůže. Rachel. Tak, Rachel mi nebyla úplně moc sympatická, bohužel. Fakt jsem se nudil. Napětí tady nebylo, nebál jsem se. Teda podle mýho asi značí to, jinak jako já se u takových knížek fakt bojím. Knížka mě zklamala, jako fakt se mi to nelíbilo, to závěrečné odhalení, o co tam jde. Ne, pardon. To mi přišlo opravdu přitažený za vlasy a moc to jako na mě nezapůsobilo. Dvě hvězdičky. Je mi líto a samozřejmě opouští moji knihovnu. Takže já jsem vylosoval další barvy, protože jsem neočekávaně přečet v úvozovkách. Jo? Za kamerou dělám úvozovky. Jsem přečet černo-červenou knížku. A teď hledám toto. Takže, no, na kameře vypadají mnohem teda teplejší a jasnější než jsou teda na displeji toho mobilu přímo. A já jsem si říkal, že takovou knížku snad asi nebudu mít. A
Takže jsem tady chvilku jako tápal, jakože kdybych jí nečet, tak slepá mapa by byla super. No, každopádně, já si myslím, že pro mě by teoreticky mohla fungovat tahle, ale tam je ta červená docela, takže já jsem si řekl, že konečně dojde na vraní dívku, protože ta prostě, když jí tady dáme takhle, musím zase zapnout ten telefon, tak to prostě tak jako, jo, tak nějak, no. Takže vraní dívka. Tak, pak jsem si říkal, že prostě už zase musí přijít něco dobrého, protože tohle to nebylo úplně šťastná volba. Takže jsem vylozoval takový tři barvy a řekl bych to jako odstíny dětského průjmu jsem to nazval. A do toho přesně zapadla tady vraní dívka, která má teda obálku tak strašně znepokojivou, až že to asi moc víc nejde. Musím říct, že tenhle ten výjev je dokonce potom nějakým způsobem komentovaný i v té samotné knížce, což je docela zajímavý. Já jsem knížku koupil v bazaru, protože se myslím, že normálně už nikde koupit nedá. Protože to je součástí trilogie, tak ty další dva díly jsou aktuálně v akci v levných knihách, pokud byste chtěli. Asi začneme od té obálky, když jsem to nakous, je tady jen pro silné povahy a já si úplně nemyslím, že to je jakoby adekvátní tomu, co v té knižce je. Je to podle mě spíš jako marketingový heslo, aby to nějakým způsobem na sebe upoutalo. Neříkám, že ta knižka není divná, zvrácená a tak, ale jako tohle to evokuje prostě nějaký šílený násilí, což tady zase tak brutální násilí tady není. Čet jsem jako mnohem brutálnější knížky, které žádný kodovarování nemají. Je to teda severská, já vůbec nevím, jak bych to jako naznačil, jako severská krimi to není. Thriller to taky úplně není, je to prostě takový jako psychologický, psychopatický, podivný cosi. Jako, a nemyslím to zle, jo, nemyslím to zle, jenom to neumím zařadit do nějakého žánru, jako to fakt neumím. Podíváme se, co nám zase na to řekne databáze, kam to databáze zařadila. Literatura světová thrillery, no dobře, thriller to podle mě úplně není, za mě teda, nebo no, to je takový opravdu psychopodivno, jo, to, psychopodivno, tak. To je nová kategorie, do které teda tady kraluje vraní dívka tomu. Co ale musím uznat, je, že teda, co je na tom drsnýho, je ta psychologie těch postav, těch charakterů, nebo bychom mohli říct i psychopatie v určitých, jako v určitých případech, které tam jsou. Když jsem to čet, tak jsem měl, jako celou dobu jsem měl pocit, i když venku svítilo slunce, že prostě je vošklivo, že už nikdy slunce nevyjde a že jako prostě už nikdy nebude hezky. Jako ta knížka opravdu na vás zapůsobí docela jako takhle, takže ne brutalitou, ale tím, co jako vyzařuje, tak ano, to jako působí docela dost drsně. Nutilo mě to pořád o tom přemýšlet, protože jako ono hodně dlouho vlastně jako nevíte, o co tam jde, o co tam půjde, kam to směřuje a tak dále. Co je jako dobrý, ono to skáče z přítomnosti do minulosti a strašně tomu pomáhá to, že tady máte napsaný přítomnost. A normálně tam potom je třeba i minulost napsaná, když tam je, jo. Což je fakt, jako to je geniální, protože v některých knížkách občas nevíte a tady teda, aby to tolik nemátl, tak to se mi fakt líbilo, to musím jako uznat, že to je skvělý. Tak. Každopádně já jsem to jako dočet a vlastně pořád jsem tak jako trošku zmatený a mimo, protože jako nevím. Ta knížka vlastně není ukončená, to znamená, abyste to jako asi celý pochopili, tak musíte dočíst celou trilogii. Já jsem se zatím do těch dalších dílů nepustil, mám je doma, takže se do nich pustím, ale vzhledem k tomu, že to jako působí tak docela jako pesimisticky a negativně, když to čtete, tak jsem si řekl, že potřebuji jako chvilku nějakou pauzu na to, abych se z toho dostal.
Takže jako, já jsem knížce dal 4 hvězdičky, mně se to líbilo, ale myslím si, že je potřeba asi hodnotit celou trilogii jako celek, vzhledem k tomu, že to není ukončený a vlastně vy nevíte, o co to, jako, a proč a tak, jako samozřejmě víte, co se tam děje, ale není to jakoby nějak vysvětlený a asi, abyste pochopili ty motivace těch postav a proč a jak to bude pokračovat, tak je potřeba si přečíst ty další díly. Takže 4 hvězdičky, jakože jo, ale jak jsem říkal, je to psychopodivno. Tak ahoj, já jsem tady zase před knihovnou s dalším vybíráním knížek. Tentokrát hledám toto. Takže takovou zvláštní modrou, zvláštní fialovou a zase dětský průjem. Ty barvy tady vypadají mnohem zářivější, než jako ve skutečnosti na tom mobilu se tváří. Takže uvidíme. Takže já jsem tady už jako hledal, jinak teda ta knihovna je zase trošičku jinak přeskládaná. Každopádně teda podle té modrý si myslím, že by mohla jít tady ta přede mnou, že ta jako takovou zvláštní modrou má, nebo tady americká válka by šla, ale vzhledem k tomu, že by tato výzva nebo prostě tato iniciativa by měla pomoct s ležákama, tak já jsem si říkal, že by to pro mě mohla být tady čtenář z vlaku 627. Je to taková zvláštní modrá, tahle ta na hřbetu prakticky úplně odpovídá tomu, té barvě. Tahle ta knížka je tady hodně dlouho a navíc je taková jakože fakt tenká. Takže prostě bude snad rychle přečtená a zároveň eliminuju ležák. Buď to bude skvělý, anebo se přesune k někomu, pro koho skvělá bude. No tak uvidíme. Tak, potom jsem vylosoval 3 barvy. Šedomodrou, šedofialovou a zase takovou barvou dětského průjmu. A do té se mi přesně hodil tady čtenář z vlaku 627. Tohle je knížka, která přesně je určená k barvnému čtení, protože tam mi doma leží roky, takže prostě ležák, úplně naprosto zasloužený ležák. Je to teda útlá knížka z knižního klubu, vypadá jako Odeonka a já si upřímně myslím, že jako Odeonka i měla být, protože jako lidi, kteří podle mě by k té knížce, nebo by se jim jako líbila, tak je to k Odeonu přitáhne. To jako bez debat. A zase lidi, kteří na druhou stranu něco takového nečtou, tak je to tak svým způsobem jako v úzovkách varuje, nečti mě. A pak jsou ty lidi, kteří mají ten vztah k těm Odeonkám takový jako střídavě oblačno, kdy něco jo a něco ne, což jsem já. A tohleto mě připomínalo jak film Amélie z Montmartru, která je taková jako podivná, střelená, divná, ale má to kouzlo. Tady to bylo takový jako podobný pocit, ale bez toho kouzla, bohužel. Je tam teda nějaký humor, který absolutně se neshoduje s mým humorem, takže mi to jako úplně nesedlo. Je to teda krátký, nezabere vám to moc času, ale mě to teda absolutně nebavilo. Je to o, já nevím, jak to vyslovit, ani Gailen? Nevím, prostě. Náš hlavní hrdina pracuje v podniku, který nějakým způsobem prostě recykluje papír a on vždycky zachrání nějaký stránky z knížek a potom je čte lidem ve vlaku, který vyjíždí v 6.27. On je obklopený takovýma jako zvláštníma charakterama, jakože třeba vrátnej, který recituje. Takže on jako mluví jenom ve verších a tak. Takže jako je to taková jako směska takových jako podivných až skoro karikatur charakterů, ale úplně to na mě jako nepromlouvalo. A tohle to si myslím, že to bude prostě takový ten vztah, jako buď a nebo, buď to budete milovat, a nebo vám to nesedne.
Takže mě to nesedlo, dvě hvězdičky a už má novou majitelku. Tak a protože už bylo 2 dny před koncem dubna, tak jsem si říkal, že už nebudu losovat další barvu a vezmu si teda jednu zase z těch posledních 3 a řekl jsem si, že teda využiju zase ten dětský průjem. A vzal jsem si mezi 2 Kimi na studiích v KLDR od Niny Špitálníkové. Takhle jako plně nezapadá do průjmu, ale takhle jo. Já jsem od ní čet její druhou knížku Svědectví o životě v KLDR a ta mě nadchla. Takže jsem si řekl, že potřebuji i tady tu její předchozí knížku, která vypráví o tom, jak ona teda 2x jela studovat korejštinu do KLDR. A zase, teda je to takováhle útlá knížka, obsahuje nějaký fotografie ze Severní Koreji a vypráví teda o tom, o té její zkušenosti, jak to tam probíhalo. Jako pokud jste četli už Svědectví o životě v KLDR, tak tahle knížka vám úplně nedá nic jiného, nic objevného. Všechno důležité se dozvíte tam. A vzhledem k tomu, že ta předešlá knížka je opravdu psaná formou rozhovorů s lidmi, jako s těma obyčejnýma lidma, kteří utekli ze Severní Koreje, tak pro mě byla jakoby zajímavější, že dává ten vhled do toho obyčejného života, protože přece jenom, když tam jste na studiích, tak i když se vám občas povede uniknout tomu dohledu a že vidíte i něco, co byste normálně vidět neměli, tak přece jenom prostě svědectví opravdu člověka, který tam prožil nějakou část života, vám dá víc. A jako je to určitě zajímavý, kdy vám třeba ukáže, jak to chodí na univerzitě, co vám řeknou, jak vám odpovídají, jak funguje ta propaganda, která tam opravdu je jakoby úplně všude, vlastně na každém rohu, v nějaké formě ta propaganda toho režimu tam samozřejmě je a funguje, ale za mě, pokud byste se rozhodovali, kterou knížku od Niny si přečíst, tak rozhodně Svědectví o životě v KLDR. Knížka dostala 3 hvězdičky a poputuje dál, protože mě bude stačit ta předchozí a tuhletu nepotřebuji mít doma. Tak a tohleto by měl být konec. Ovšem, já jsem si 30. dubna řekl, že teda, když jsem tohleto dočet, takže jako konec barevnímu čtení, protože už stejně jinou knížku nepřečtu, protože bylo někdy, já nevím, 4 odpoledne, protože já jsem čet nějak při obědě a potom mi zbývalo asi 10 stránek, to jsem dorazil, jak jsem skončil s prací. A jak jsem si řekl, dobře, tak si vyberu prostě nějakou knížku, kterou dočtu třeba co nejdřív. No, já jsem v průběhu dubna dostal recenzní výtisk přímo od autorky, od Lenky Křížové. A je to knížka První muž. Ona mě oslovila na databázi knih, protože na základě hodnocení u knih on a my. A domluvili jsme se teda, že mi pošle recenzní výtisk svojí MM romance, která jí měla vyjít. Za což teda Lence moc děkuju. Když knížka přišla, tak já jsem to točil na Instastories. Škoda, že to nemám natočený jinak. Musím říct, že knížka byla zabalená úplně neuvěřitelně. Prostě v krásný jako obálce, která je podle mě dělaná přímo na knihy, měla takový ten jednoduchý otvírací mechanismus, úplně jako skvělá věc na posílání jedné knížky. To bylo fakt dokonalý. Když se podíváme na obálku, tak tady máte duhu, takže vám to, kdybyste to nepochopili, napoví, o co tam půjde. Pokud byste to ani podle duhy nepochopili, máte tady i názornou fotku. Duha je teda i na hřbetu a je tady jednička, což značí, že těch knížek bude nakonec víc. Jedná se teda o MM romanci a já musím říct, že jsem jí za to odpoledne přečet. Knížka teda není úplně jakoby nějaká tlustá, má zhruba 200 stránek. Mm-hmm. 198. Pak jsou tady ještě fotky toho, co přijde. Takže
přijdou tady další, nebo minimálně teď jsou v přípravě v nějaký jako blížší fázi další dvě knížky. Tak. Lenka, co jsem teda pochopil, když jsem si čet v tomhle případě teda poděkování, tak vlastně musela knížku vydat samonákladem, protože většina nakladatelství teda knížku odmítla, předpokládám, nebo nemůžu říct, že to, jestli to je kvůli tomu, že to je MM romance, který úplně v Čechách jako moc jako se to nevychází. Každopádně teda tím pádem si mohla vybrat, jak knížka bude vypadat. Za mě určitě velký palec nahoru za to, že to je hardback a že to není paperback, což jako já oceňuji vždycky. Tak, no a o co teda v knížce jde? I mimochodem tady je napsané, že to je MM romance. Máme tady Jonáše, což je 19-letý kluk, který aktuálně ukončil studium na takový jako lepší hotelové škole, řekněme. A on jede se svým nejlepším kamarádem Michalem na jejich chatu do kempu u Trutnova, kam jezdili jako děti. A oni tam mají domluvenou brigádu. Michal, který chodil na stejnou školu, ale na obor kuchař, tak tam bude pracovat v občerstvení jako na brigádě. A Jonáš, protože dělal teda obor číšník, tak má domluvenou brigádu v místním čtyřhvězdičkovým hotelu. A v té chatě aktuálně bydlí Michalův strejda, který se vrátil z Anglie a protože neměl kde v Čechách bydlet, tak se nastěhoval na tu chatu. No. I jakože vzhledem k tomu, že to je romantická knížka, tak nevím, jestli říci, že jako nevím, jestli romantika úplně jako sedí k tomu, co to je. Řekněme eroticko-romantická, prostě nebo no tak, jako je tam erotika, jako bez debat tam je. Není to rozhodně tak nevinný jako muffin a čaj, to teda fakt ne. Na druhou stranu není to zase až takový porno jako on. Takže je to tak jako někde blíž k on, ale ne úplně, jakože až tak. To jenom prostě, kdybyste se do knížky chtěli pustit, tak abyste věděli, jaká úrovně erotiky se v knížce nachází. Co můžu říct, tak se mi strašně líbilo, že ta knížka nejede podle takových těch určitých kolejových standardů romantických knížek. Nebo takhle. A ono je strašně těžký něco říct a nic neříct, protože to je hrozný, jako to je fakt hrozný. Já bych potřeboval tady na začátek videa dát spoiler a sundat to až na konci, ale to samozřejmě nechci. Takže prostě není to úplně tak, je to trošičku, řekněme, přeskládaný. Víc nechci říkat. Je to prostě romantika a je potřeba k tomu tak přistupovat. To znamená, pokud jako si řeknete romantická knížka, nečtu, prostě mě se ty příběhy takhle nelíbějí, dobrý, ale pokud na to jako přistoupíte, protože já jsem jako ještě před nějakou dobou jsem taky romantiky nečet, ale musím říct, že když je to jako dobře napsaný, tak prostě vás to jako baví. A je potřeba samozřejmě ty knížky hodnotit v rámci žánru. Jo, nemůžeme to hodnotit jako v rámci jakože celkově, podle mě to tak jako nejde. Každopádně mně se to jako líbilo, protože ty postavy jsou uvěřitelné, chovají se přirozeně, což je podle mě jako v těch romantických knížkách zvlášť je to docela jako skoro až ojedinělej úkaz, nebo jako není to tak úplně běžný, vždycky tam je prostě něco, co ta postava dělá, je třeba otravná, tady nic takového není, fakt se chovají přirozeně, to chování je uvěřitelné, ty rozhodnutí nejsou nějaký úplně jako že byste se úplně klepali na čelo, jako jasně, prostě jsou tam určitý romantický kliše, ale my v češtině nemáme výraz, teď už jsem zapomněl, jak je to v angličtině. Každopádně angličtina rozhoduje, dokáže rozlišit to, když to kliše je špatný a když je to jakoby nějaká známá situace, ale ten příběh ji dokáže zpracovat tak, jako, že na tu hru přistoupíte, což je podle mě jako důležitý.
Protože, řekněme si to obecně, jako romantika zpracovává prostě kliše a teď jde o to, kolik těch kliše do toho nacpete a jak moc si pohrajete s tím, aby to jako do sebe nějakým způsobem zapadlo, protože o tom to prostě podle mě je. Tady samozřejmě je tady láska na první pohled, ale prostě je docela jako vtipně za mě do toho zakomponovaná. Takže to mi jako nevadilo. Mně láska na první pohled vadí, pokud je to v rámci jako jiného žánru, kdy prostě máme třeba fantazii a tam je láska na první pohled, tak tam je to vadí. Tady to dokážu odpustit, protože je to prostě ten žánr, kde se to tak jako podle mě asi i očekává, že to tak bude. Líbí se mi i to, že tam je epilog, který nějakým způsobem ten příběh uzavírá. Takže jako i když je to prostě takováhle útlá knížka, tak ano, můžeme říct, že ten příběh není jako úplně rozpracovaný, ale já si myslím, že o to jako úplně nejde. Tady nejde o psychologii postav, aby jsme jako v nich dolovali emoce a motivace už až ze středu země, ale prostě tohle je o tom užít si oddechovku a to, jak prostě se to čte a jak si u toho odpočineme, tak to je podle mě jako ten hlavní přínos té knížky. Já jsem knížku přečet za jedno odpoledne, což si myslím, že přesně ukazuje, jak se mi knížka líbila, dostala 5 z 5 a myslím si, nebo můžu to říct, že se prostě absolutně rovná té sérii On a My, jakože jo, za mě to bylo stejně dobrý, a jako četlo se to stejně lehce a bylo to jako stejně zábavný, což si myslím, že je jako dobrý, že si prostě neklepete na čelo, pane bože, co tam zase, jako proč a tak. To si myslím, že je úplně skvělý. A vzhledem k tomu, že teda Lenka bude vydávat další knížky, tak si myslím, že je to jako dobrý, pokud prostě tu laťku udrží takhle, jaká byla nastavená tady. Tak hlavně je teda super, že máme českou autorku, která dokáže napsat a takhle jakoby na takový úrovni MM romanci, protože já si myslím, že to není úplně asi jednoduchý, aby to bylo, protože může to být, no prostě ona jakákoliv romantika může jako sklouznout k něčemu, k čemu úplně nechcete. A to se tady nestalo, tohle je fakt dobrý. A líbilo se mi to, je to zábavný. Přečtěte to za chvilku. A fakt je to skvělý a navíc teda, když si knížku koupíte, tak podpoříte autorku, která si vydala knížku samonákladem. Já vám tady zkusím dát link, kde se knížka dá koupit. A ještě teda jednou Lence děkuju, že mi knížku poslala. No a to je všechno, co jsem za duben přečet. Musím říct, že toho moc nebylo. A musím říct, že jsem měl takový jako hodně velký výkyvy, protože třeba když tady byly tady Velikonoce, což je jakoby teda 4denní víkend a vy víte, že já o víkendu nečtu, pak tady několik dnů byla Dana a to prostě absolutně nebyl čas číst. Takže jako za mě ten duben nebyl na čtení úplně jako na počet, to je docela slušný, to nemůžu říct, ale jako celkově na, nevím, jak to říct, prostě celkový to průměrné hodnocení těch knížek nebylo tak, takže jako tak vysoký, takže to vnímám tak, že ten duben nebyl jako na dobrý knížky úplně bohatý, protože když se to jako vezmu, tak plný hodnocení dostali 2, potom tam máme 2, 4 a ten zbytek byly 3 a níž. Což, no, každopádně ale všechny ty knížky vlastně byly z těch, který já jsem si vybral, to znamená, já určitě si barevný čtení zopakuju, protože je to fakt skvělý, jak se dostanete ke knížkám, na který třeba delší dobu přehlížíte, to je fakt super, protože za mě by určitě nefungovalo to, kdyby já bych si nějak jako třeba vylosoval přesně ten, jako přesně daný ten typ knížky, protože já si knížky vybírám hrozně pocitově, normálně, když jako můžu. Tak prostě, když mám chuť na tuhle, tak vezmu tuhle, když mám chuť na tuhle, vezmu tuhle. A když jsem jakoby nějakým způsobem více či méně tlačený do toho něco číst, tak potom to tak jako úplně u mě nefunguje a z koníčka se už stává spíš povinnost, což jako nechci. Takže to barevné čtení je skvělý, že vám jako zúží výběr,
ale pořád tam ještě nějaká jako volba je, takže si minimálně můžete třeba, nevím, aspoň mezi třema knížkama vybrat. Samozřejmě záleží, jak moc máte doma nepřečtených knížek, což v mém případě, já jich mám hodně. Já jich potřebujeme padala furt černá, to bych potom mohl vybírat všechno. Ale fakt je to skvělé, že já to určitě zopakuju. A teď v rámci května jsem si říkal, že se přidám k Lence Počmaraný čtenářce a Janě ke čtení romantických knížek. No, ale na to bacha, jo. Na to já musím jít do knihovny. Takže já po, řekněme, zhruba 20 letech půjdu do knihovny a budu si muset založit průkazku a pak tam vybrat nějaký takovýhle jako skvosty, který by byly hodný do tohohle romantického května zařadit. Takže sexy popelář nebo něco takového, doufám, že tam něco takového bude. Já se pokusím z toho něco natočit. A protože Jana mi psala, že budou točit nějaký jako průběžný vlogy, tak já se pokusím natočit i vlog z toho, jak jdu do knihovny, jak se zakládám průkazku. A jak hledám obskurní romantiku v knihovně. No, tak uvidíme, jak se mi to povede. A uvidíme, co tam najdu. No. Protože jako já v domácí zásobě nic nemám a úplně si nejsem jistý, jestli chci něco takového kupovat. I když věřím tomu, že v antikvariátě by to vyšlo náhodně levno, tak si myslím, že radši zaplatím, kolik to stojí, 120 na rok, ta knihovna? No, takže zaplatím to a tam se to půjčím. A třeba, jako bacha, třeba mě to motivuje potom do té knihovny chodit víc, no, třeba. Úplně tomu nevěřím, ale jako je to první krok, že jo, jako měli byste mě pochválit, že jako půjdu do knihovny, bacha, jo, jako. Pokud jste na Instagramu, koukněte se pod hashtag barevné čtení, co četli i mé další kolegyně na Instagramu, které se ke mně připojily, za což jim patří můj dík, že do toho se mnou šli. A až to zopakujeme, tak doufám, že se k nám připojí víc lidí třeba a budeme barevně číst víc, všichni dohromady. Ale samozřejmě záleží to na tom, jestli máte doma jakoby z čeho vybírat. Pokud máte prostě jakoby úzký výběr, tak tohle to úplně nefunguje. Tohle je opravdu pro takový sisly, jako jsem já, kdy si syslím doma prostě stovky nepřečtených knížek a pak mi tohle pomůže vybrat, kterou z nich bych měl přečíst. Tak jo, to bude za mě všechno. Díky moc, že jste se na video dívali a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj!